S upravenými podmínkami pro výběrové řízení na projekt záměru využití území po bývalých kasárnách na Zlatém vrchu v Chebu chce předstoupit před zastupitele vedení města. Na předchozím návrhu někteří zastupitelé poukazovali na krátkou dobu pro zpracování. S kasárnami na Zlatém vrchu si nikdo už roky neví rady, protože vlastně poté, co tam postupně došlo k demolici těch stávajících objektů, se ukázalo, že pokud by se to území mělo využít, ať už pro individuální nebo nějakou výstavbu bytových domů, tak by bylo investičně nesmírně náročné a ta nutná investice by se tam pohybovala ve stovkách milionů korun. My jsme proto předložili zastupitelstvu v květnu vlastně materiál, kde byl návrh na zveřejnění záměru prodeje této lokality s tím, že tam byla stanovena i minimální cena za metr čtvereční pozemku a zároveň vlastně tam byla i pravidla architektonické soutěže, kde by vlastně ten případný developer předložil svoji představu, jak to území uchopí a následně by komise vyhodnotila, která z těch nabídek je vlastně i pro město z estetického a funkčního hlediska nejzajímavější. Někteří zastupitelé konstatovali, že jim připadá doba na zpracování těch studií příliš krátká. My jsme proto ten materiál stáhli a necháváme ho v současnosti přepracovat s tím, že ta doba na pořízení té studie bude výrazně prodloužena a bude to vše znovu předloženo do zastupitelstva v červnu, aby vlastně ta soutěž mohla být případně uzavřena do konce tohoto roku. Jde pouze tedy o záměr, následně by se samozřejmě vše znovu, včetně prodeje, probíralo a projednávalo v orgánech města. Minimální nabídková cena za pozemky má být 350 korun za metr čtvereční. Areál bývalých kasáren sice leží na jižním svahu s výhledem na střed města, ale náklady na zasíťování budou velmi vysoké. K lukrativní části tvořené pozemky pod Špitálským vrchem se musí budoucí investor propracovat přes úpravu problematické části. Navíc musí zajistit i dopravní napojení celé oblasti.